host Rádia Ponte Records. Já tady vítám Petra Vondráčka. Péťo, já tě zdravím, ahoj. Čau. Peťa z Dobrých pocitů. Jo? Dobrý pocity, rocková kapela z Bíliny. Peťo, proč Dobrý pocity? Dobrý pocity. Toho jsi se bál, viď? Hele, já se přiznám. Já jsem říkal, ty jako oni se jmenují divný pocity. A říkám, ne, jsou to Dobrý pocity. Jo, tak my jsme měli s tím problém, když jsme vlastně zakládali tenkrát tu kapelu, tak jsme seděli prostě po vystoupení a hráli se ještě pod jiným názvem teda. A říkáme, jak se budeme vlastně jmenovat. No a byla prostě zábava, byla prča a měli jsme vždycky takový ten dobrý pocit z toho vystoupení. Jo. A prostě ta atmosféra to. Říkám, ale to je ono, budeme se jmenovat Dobrý pocity. Jo, tak já vím, že vy jste tam takový, jako tam někdo z vás je z Grogu, taky z nějaký z těch, ze skupiny Deviant taky, že jo. No. Jste to tak nějak tam pitlíkovali, prostě ty bílinský kapely. No, tak ono to funguje do dneška, že jo. Prostě jsou tři kapely a vždycky se tam prostě mihne jeden člověk. Jo. Vždycky se prostřídáte zkrátka, ale ten nemůže, tak zaskočíme. No, ale tak jako je to paráda, no, prostě ty lidi se znají, že jo, ta spolupráce je perfektní. Tak vy hrajete od roku 2004, nicméně v roce 2010 ten rok byl takový docela kritický, protože vy jste se vlastně rozpadli v roce 2010, ale 2011 už zase jste to nastartovali, tak kde byl takový ten hnací motor? No, tak ono to nebylo jako, že bychom se vyloženě rozpadli, ale... Byli jste neaktivní. Zkrátka vždycky odešel jeden člověk a vždycky ho nahradil někdo na chvíli a když se prostě něco secvičilo, tak jo, tak zase odcházel a prostě mě to jako nebavilo a pak jsem teda dal dohromady úplně celou kapelu, komplet jsem vyměnil a začalo to trošku zase fungovat, takže od té doby prostě hrajeme, no. Ty jsi podepsaný pod celou spoustou skladeb, jak textově, tak i hudebně. Co jsem tak nějak koukala, tak tam je samý Petr Vondráček, hudba, ano, text. No. Takže jako funguje to tam, že oni prostě na tebe spolíhají, víš, že ty přineseš. No, já jsem tady v tom takový jakoby pedant, no. Já spíš preferu to, co se líbí mně, jo, když prostě, ono je těžký, když někdo něco přinese, tak já s ním mám prostě takový problém něco s tím udělat a když to prostě dělám sám, tak... Tak víš, co chceš. Chci, no. Mně to jde takhle líp prostě. Ale je to o tom, jako, že jsi pedant, je to i o tom, že jsi řekl, tak a teď napíšu, teď musím napsat skladbu, jsem dlouho nenapsal, no. Sedneš a napíšeš, no. Takhle na povel? Není to o tom, zrovna teďko to takhle dělám, teďko mám rozdělenou doma jednu věc, kterou si i jakoby natáčím a pak vlastně, až to budu mít všechno tak nějak zhruba udělaný, tak to prostě přijdu na zkoušku a dám jim to poslechnout a prostě takhle, jenom se to secvičí. To je radost mít tě v kapele, ale no. To je velká radost. A tak to jsme se bavili hodně před chvílí o minulosti, teď se vrátíme jenom o rok zpátky do 2015, kdy jste vydali album Pojď dál. No, to bylo 2015 prosinec, ale já bych to radil spíš jako 2016. No. Jsme to vyloženě jako chtěli dát až v lednu 2016 ven, ale prostě tlačili nás lidi, dejte to ven, to o svátky a no, tak jsme to dali prostě. Vím, že 23. přesně, tak zachvíli. Chvíli tomu bude rok. Jaká je deska? Já myslím, že krásná. A je vyloženě autorská, taky nic převzatýho? Je to jenom Je to vyloženě jenom naše tvorba, nic převzatýho tam není. Jsou tam věci i starší, na kterých se podíleli vlastně ještě členové bývalý sestavy, akorát, že jsme je trošičku předělali, no, oprášili. Nicméně oni jsou jakoby nový, starý. No. Ty skladby vlastně nikdo nezná, že? My jsme je nikde nějak neprezentovali. Takže. A jak jste to měli letos třeba s koncertama, s koncertováním? Byly nějaký festivaly? Něco jsme tam měli, no. No, my moc jako nehrajeme, se přiznám. Prezentovat, hej, to by taky a navíc, když už teda někdo pořádný. Něco přinese, nějaký koncert, tak už mi zase do toho zasahuje úplně jiná kapela. Jo, takže to musím to zase... To jsou ty hudební prostituti, no, co prostě... sedí jednou zadnicí na x židlích, tedy no. Takže takhle to se, ty sice to hodně uděláš, ale máš to ještě víc. Já vím, že ty máš nějaký revival, Vanastavy věci, takže s tím asi hodně, ty revivaly u nás jako hodně frčej. Čím to je, to mi řekni, že fakt my se jako hodně potrpíme jako národ na ty revivaly. No, ale lidi na to prostě některý nadávají. Dělat revival, když ta kapela ještě funguje, že jo, je prej nesmysl. Já myslím, že vy hodně hrajete jako. Dost, no. Tenhle rok byl docela fakt náročnej. No. Takže ty potom takhle plákáš ty dobrý pocity, ne? To bylo krutý. Ale ty jsi už zmiňoval, že jste natočili klipy nějaký, tak k jakým konkrétním písničkám? Tak ten první klip, to bylo na písničku Já a ty a ta se točila v Bílině a v Teplicích a teďko nedávno v září nebo v říjnu jsme točili další klip a budeš někdy mou na písně. Mm-hmm.
a tam se v tom taky nějak angažuješ. No, myslím, jako, že řekneš, že bude to takhle, ten klip bude vypadat takhle a bude vypadat takhle. Ne. Nebo na to už máte nějaký svůj tým. Tohle, co právě dělala Hanka, která nám dělá jakoby manažerku a vlastně, co má toho přítele, tak oni vlastně v tomhle tom jedou, dělají ty klipy. Jak já a ty, tak budeš někdy mou, prostě točili oni. No. My jsme momentálně ve studiu Ponte Records a já vím, že vy jste teď tady momentálně jako doma. Co tady pácháte, co tady točíte, připravujete? Tak teďko točíme první skladbu k novému albu, který ještě teda jako nevím, kdy vyjde. Až jich bude prostě 11-12, vydáme další CDčko. No záleží to na tobě, věc. Říkal jsi, ty vždycky si řekneš, napíšeš, takže tady ať jsi plodnej, ať se tady vidíme co nejdřív, ať nám co nejdřív představíš tady. Já se budu snažit, no. Novou tu placku. A jinak, kdy jste křtili vůbec, pojď dál? Takže my jsme křtili desku teďko v září, mám takový, že to bylo 23. září. Točili jsme to v Bylině, Kaskádě a křtila nám to Sabina Křováková. Taky jako máte nějaký v uvozovkách techtle se Sabinou? No, techtle nemáme, ale jsme tak nějak v kontaktu a dokonce chci udělat jednu nebo dvě písničky, rychlejší, pomalejší, kdyby se objevila vlastně v té písničce, jo, třeba jako duet. Když se budeme chtít podívat i na ty klipy, tak ty najdeme kde? Tak najdete to na našich stránkách facebookových, tam je odkaz na YouTube a najdete to snad i na našich stránkách www.dobrypocity.cz. Já ti moc děkuju za návštěvu. Měj se moc pěkně a popřeju ti už takhle dopřeju hezký svátky. Jo, vám taky. Všem. Kapela Dobrý pocity zdraví všechny fanoušky, všechny posluchače a studio a rádio Pont Records. Jsi sexy hračka, moderní značka, obrazem neřestí, zamknutá v pleci tiše nad věcí. Chtěla jsi být první, kdo v poplatí, pamětej, je trochu zvláštní, že tu jsme zrovna spolu, já ty. Nedalní lásku, co se a dojetí, ležíš tu zavřená, v pleci tiše v zajetí. Ty jsi si chtěla zbejt první, kdo poplatí, pamětej, je trochu zvláštní, že tu jsme zrovna spolu, já teď.